Dobrý den, sledujete další díl našeho cyklu o letadlech a létání a dnes vás zdravím z letiště Luhačovice, kde probíhá drakiáda. A dnes si budu povídat se spolumajitelem tohoto nádherného letadla, které stojí za námi, což je JAK-52. A mým hostem je Pavel Marcínek. Pavle, ahoj. Ahoj, Evi. Pavle, jak ty ses vlastně vůbec k létání dostal? No, mám takovou nespecifickou cestu. V roce 2015 jsem byl v časové tísni a svezl mě tehda v Cirrusu SR-22 Marek Machala. Já jsem byl do té doby nepolíbený letectvím, tady tím malým letectvím, a tak jsem se ho začal hnedka vyptávat. Jako přišlo mi to, že to je perfektní spojit létání s biznisem, že by mi to zkracovalo vzdálenosti. On mi o tom povykládal a já jsem v podstatě za týden absolvoval doktorát, ten je důležitý pro to létání, aby mě doktor pustil k tomu. A začal jsem s kurzem, začal jsem s PPL, byl rok 2015. Ten jsem nějakým během toho půl roku absolvoval, tak jak klasicky. No a tehda jsem si naivně myslel, že začnu lítat okamžitě po Evropě, ale ono to chce trošku trénovat, vzdělávat se a furt dokola a pomalu se jako zdokonalovat, až jsem konečně po té Evropě začal lítat. Pak jsem si k tomu teda přidělal IFR, což zase obnášelo zkousnout jazyk, protože jsem musel studovat v angličtině, což už v mém věku bylo takový těžký. No, ale nakonec jsem dal i zkoušky na UCL a praktické létání, to už je spíš to, co nás baví všechny, takže to už byla pohodička a dneska teda jsem šťastný, že tohle mám v kapse a můžu lítat po Evropě. Kdy jsi tedy poprvé vystartoval za hranice, protože to je jako velký počin pro pilota, velký krok, protože najednou prostě musíš uplatnit ty své znalosti angličtiny, rozumět tomu na rádiu v zahraničí, což není úplně mnohdy snadné, protože v Rakousku mluví anglicky trošku jinak, v Itálii mluví anglicky trošku jinak. Vzpomínáš na svůj první let do zahraničí? První let do zahraničí, to není asi to, na co se ptáš, tak to bylo samozřejmě Slovensko, což se tam cítím jako doma, takže to bylo v pohodě. Tam můžeme mluvit česky. Takže to bylo v pohodě. No a pak jsem se začal osmělovat, myslím si, že to bylo tak 2 roky, co jsem lítal, tak jsem začal dělat krátké výlety do Rakouska, do Polska. A tím se samozřejmě člověk tak nějak ho opustí ta tréma, opustí ho to koktání, to asi každý, kdo lítal, tak ví, že se to odkoktá, každý to svoje. A naštěstí většinou i ti řídící mají pochopení pro někoho, kdo koktá, takže oni nás v tom úplně nemáchají, netrápí nás. Ale samozřejmě zase je důležité ty fráze znát a umět říct to, co člověk potřebuje říct a umět naslouchat. No ale chce to praxi, ale to víme všichni, co lítáme v zahraničí, že to chce naposlouchat. Dneska to pro mě není v podstatě problém. Samozřejmě my se tomu vždycky smějeme, když je člověk v Maďarsku, tak je ta angličtina jiná. V Itálii je to zase úplně jiné a hodně veselé, třeba zrovna ta Itálie, ta je specifická. Ale tím to dává jenom to okoření vlastně to létání, jo? Že člověk zažívá veselé situace a že se vlastně směje a usmívá. V každém případě 2 roky je tomu, co si začal lítat do zahraničí, ale kdy jsi začal s akrobací? To bych ještě opravil, 2 roky po tom, co jsem dělal PPL, jsem začal lítat do zahraničí. Akrobaci jsem začal někdy v době covidové, to znamená 3-4 roky zpátky, když nám tady jsme si dovezli, půjčili dekatlona akrobatického a Ivo Kardoš, jako persona asi, která se na to perfektně hodí, tak nás tady, myslím, že nás bylo 5 žáků, tak nás zasvětil do tajů a do radosti a pokory při létání vlastně akrobatickém. Takže jsme se tady přes léto protrápili, nebo propotili, spíš ne trápili, on to bylo příjemný zážitek, ale je to hodně spocených triček. Takže jsme vlastně de facto odlítali tady půl roku na dekatlonu, což byl velmi příjemný zážitek, hodně mě to posunulo i pilotně, člověk zase vnímá všechno jinak, zatáčky vnímá jinak, ví víc, co si může dovolit a tak dále, takže pilotně to má určitě smysl, i kdybych, já jsem to bral tak, i kdybych jenom skončil tím, že udělám ten kurz, takže už to mělo velký smysl a velký význam a všem doporučuju, protože to fakt dává smysl. No a
Abych se dostal teďka vlastně ke Kristýně, tak 2 roky zpátky, nebo možná díl, protože se to chvilku peklo, tak mě oslovil Ivoš Červinka, mi zavolal, protože my máme společné kamarády ve Zlíně, moc jsme se v té době ještě neznali, zavolal, že má nějaký typ na letadlo a že ví, že tady máme nějaký hangár a že bych jako možná eventuálně jsme se mohli stát partneři. Já jsem mu tehda přiznal, že v podstatě nevím, co jak 52 je, že si to musím vygooglit a že se na to podívám a že bychom si měli teda zajít na kafe a probrat to, že to partnerství bývá vždycky těžké a složité, nemusí jít jenom o letadlo, při čemkoliv. No a tak jsme si sedli, párkrát jsme si sedli na to kafe, na pivo, vykládali jsme si vlastně, co od toho můžeme očekávat. Já jsem se dozvěděl vlastně, jak je na tom Ivoš pilotně, že on jako v té akrobacii opravdu něco umí. Já jsem zase začátečník, jak se mi to spojení začínalo líbit. No až jsme si teda plácli, že do toho jdeme. Takže pak jsme čekali jenom na to, až nám Kristýnku tady přeletí kluci. No, byly to měsíce, protože to bylo přes zimu, takže měsíce těšení se a zároveň to bylo takové překvapení, takže jsme o tom nemluvili a až teda nastal den D, kluci přivezli tady Kristýnku, udělali tady krásnou akrobaci, takže jsem hnedka měl tu možnost vidět na vlastní oči, že to letadlo toho umí hodně zalétat a moc pěkně, když se to umí, je to samozřejmě i o pilotovi. A tím to začalo. No. Takže tě to namotivovalo více a více? Ano, to mě namotivovalo, měl jsem tam pauzu v akrobatění, takže ale a zároveň to štěstí, že s tím Ivošem můžu lítat, že mě dál mentoruje, ukazuje mi co a jak, do toho si lítám sám a zkouším, to letadlo je určeno pro výcvik, takže řekněme, že je hodné, jako každé letadlo má nějaké svoje specifika, ale mně to přijde jako hodné letadlo, takže to lítání, u tohohle jsem pochopil, že je to opravdu, je to úplně jiná zatáčka než v jiném letadle. Jak jiná? Co jiná? Když popíšeš své první pocity, tak když moje jsi do toho první pocity bylo, že když jsem tady udělal, řekněme, první zatáčku takzvaně na ucho, to znamená, že opravdu se zatočíme hodně, což třeba ani s lidma nikdy nedělám, tak to letadlo si v tom prostě medí, stejně tak pilot, že to letadlo to letí jak kdyby samo tu zatáčku z mého pohledu, což je prostě, to je droga pak. Jo. Ale to přetížení v té zatáčce v tom případě muselo být větší než obvykle. Jak jsi se cítil? Cítím se výborně, protože ono to k tomu patří, k tomu letadlu. Jo. Ono se to fakt řídí samo, z mého pohledu. Já nemám zkušenosti s moc jinýma takovýma letadlama, nebo řekněme žádné. Ale přišlo mi to, že jsem si mnohem jistější než v letadlech, v kterých jsem doposud lítal. A v kterých zároveň mám nalítaný, řekněme, desítky, stovky hodin. Jo? Protože ono je to, každé letadlo, člověk si ho musí zalítat, sám si něco vyzkoušet, co a jak mu sedí a nesedí. Osahat si ho, ano. Takže to nějaké hodiny trvá v tomhle, jakoby, jsem si samozřejmě osahával taky, ale po osahání jsem prostě konstatoval, že pro mě jiné létání a že volba to byla skvělá, že to je ta správná hračka. Tak ono to bylo vlastně cvičné, nebo možná dosud je cvičné a akrobatické letadlo, ano, to, sovětské. Já jsem to googlil, já už to samozřejmě nějakou dobu zpět, já jsem to googlil a letadlo je určené na výcvik pilotů, nejenom vojenských, oni tehdy měli něco, jak u nás byl svazarm, tak se cvičili prostě piloti. Zároveň teda informace je taková, že to letadlo má i přístroje dělané tak, aby ti chlapi, možná i dámy, nevím jak v té době, že to bylo v podstatě jejich letadlo před stíhačkou, takže ty ovládací prvky jsou tam, dá se říct, hodně společné, totožné. S Migem. Zase ale nemám svoji zkušenost, já jsem Migovi ani neseděl, takže nevím, ale prý. Takže měli to takhle, ale plus, co jsem takhle vyuglil, tak i na tom začínali lidi jako první letadlo, opravdu jako pilotní výcvik. Jo. Takže tím pádem je jasné, že to letadlo nemůže být nějak zásadně zákeřné, když do toho pouštějí lidi na první solo a tak dále. Takže je to taková, řekněme, sovětská obdoba našeho trenéra. Ano, asi jo, asi bych to tak viděl. S výhodou, že na našeho trenéra se špatně zhánějí náhradní díly, tohle letadlo tím, že má tu oblibu v celém světě, tady do různých akrobatických skupin, tak je toho hodně, tak my nemáme problém se zháněním náhradních dílů. No,
mnoho jich létá také v Americe třeba. Ano, v Americe to berou jako levný warbird, tak samozřejmě to letadlo má prostě specifický zvuk. Je to nádhera, když to, mně se to líbí, ať už stojím venku nebo sedím uvnitř, když to nastartuju ten motor. Je to kouzelný, pak ta představa, když s tím člověk začne akrobatit těch 400 koní, 90 litrů spotřeba za hodinu toho. A i to mi vlastně dělá dobře, tyhle všechny informace dokola. V dnešní takové té době, řekněme, ekopokrytectví, tak mě to dělá, kouzlí mi to úsměv na tváři při každém. Trošku tě to rajcuje, když ano, si uvědomíš. Ano, dělá mi to dobře, ano. Dělá mi to dobře a ono ve výsledku tím člověk stejně toho akrobatění, to nejsou hodiny, jsou spíš vždycky 10-minutovky, 15-minutovky, pak už toho mám dost a jdu zase na zem. Když jsi absolvoval svoji první 15-minutovku v akrobatickém letadle, jak ses cítil, když jsi vylezl z letadla? No, když už člověk vyleze, tak je to skvělý pocit uspokojení a o tom vlastně celé to lítání je, že si absolutně člověk vyčistí tu hlavu, vlastně nepřepočítává nic. Když jedu v autě, tak neustále nějaká práce, nějaké starosti. To letadlo to nedovolí. Letadle se může přemýšlet, když letím s Cirrusem, mám zaplého autopilota, vím, že hodinu vlastně na to letadlo nešáhnu, tak tam se můžu zamyslet a pomalu usnout do toho. Jak to samozřejmě nedovolí, ten je potřeba řídit a u akrobatění se totálně soustředit. Propotit to tričko, prostě to fakt tu hlavu vyčistí a večer, když si tady sedneme v klubovně našeho aeroklubu, tak to pivečko fakt chutná ještě jinak po tom akrobatění. Uvědomuješ si, když si třeba sedneš do toho letadla, že je tak trošku podobné, nebo vychází, ono vychází z C-50, respektive z Jaku 50, ale je trošku podobný ten čumák z C-11, která se vyráběla tady v Kunovicích, nedalekých. Ano, to si uvědomuju a myslím, že se o tom dělala nějaký rozhovor, tak já jsem si to uvědomil v tu dobu. Já opravdu nejsem na ty letadla, takže bych denně ležel v letadlech. Mě opravdu víc zajímá ta praktická vlastnost toho letadla s tím, že někam doletím. Já víc si nastuduju nějaké letiště, že tam letím, takové ty přípravy a tohle mě baví. A o tom vím o různých letadlech. Takže já nejsem ten klasický aeroklubák, který pozná všechno od všeho a to tak nějak, mě to tak, samozřejmě už jsem se naučil některé věci a jsem se nechal zahambit, ale nejsem takovej ten. Pavle, nelákalo tě někdy, když už si zvládl IFR, což je poměrně náročné, všechno je to v angličtině, zkoušky v angličtině, nelákalo tě udělat si opravdu obchodního pilota, aby se s tím mohl živit? Tak už mě to naučilo, nikdy neříkej nikdy, ale zatím teda já mám svoji práci a to lítání, když to tak pozoruju, protože jsou dny, kdy jsem toho nalítal hodně, ať už, že už jsem se s někým chtěl svést, nebo že jsem někomu pomáhal při něčem. A u toho já si dokážu už uvědomit, že o to krásnější to lítání, když to není povinnost. Umím si představit, že pilot, který to má jako práci, že pořád je to pěkné, ale už je to práce. A trošku by mi to mohlo tu zábavu kazit, takže zatím nemám tyhle ambice, ale jak říkám, no, nevím, co bude třeba za 3 roky. Když se ještě vrátím k tomu tvému akrobatění, nepřemýšlel jsi o tom, že by se zdal na nějaké i soutěže, protože jsou ty soutěže v těch začátečnících a pokročilých, takže možná, že jsi o tom přemýšlel. To ano, to mi je blíž, jak se stát tím profipilotem. Protože samozřejmě tím, že jsem celý život prozávodil ve střílení, tak vím, že to závodění člověka posune úplně někam jinam. Když něco prostě musí nějak vypadat a musí na to trénovat a ještě takhle přemýšlet, tak by to bylo pro mě určitě něco jiného, než když si jdu takhle zalítat pro radost a jenom propotit to tričko. Takže jako tak v tomhle trošku ambici mám, ale vůbec to nedokážu předpovědět, vzhledem k tomu, že jsem jako vytížený. Tento rok jsem byl, takže možná s tím začnu, uvidíme. Že je to možná takový cíl do budoucna. To by mohl být můj cíl, že bych si zkusil aspoň 1-2 závody tady v té začátečnické disciplíně a uvidím. Pavle, já ti tedy přeju, ať se ti daří v létání v tomto nádherném letadle. Dámy a pánové, jsem si povídala s Pavlem Marcinkem a hned za chvilinku si ještě budeme povídat s druhým spolumajitelem a tím je Ivoš Červinka. Pavli, ahoj. Děkuji, ahoj.
A to už tady mám druhého spolumajitele tohoto nádherného letadla, které nese jméno Kristýna. A tím je bývalý reprezentant v letecké akrobaci Ivo Červinka. Ivo, ahoj. Ahoj, Ivo. Ivi, prosím tě, ty jsi vlastně přišel s tím nápadem, že si pořídíte s Pavlem Kristýnu. Jak to vzniklo? Poprvé jsem Kristýnu viděl v roce 2019 na mistrovství světa, kam za námi přiletěl i bývalý majitel Petr Františ s Pavlem Procházkou, a takže jsem poprvé v životě viděl Jaka 52. A už v té době jsem přemýšlel o nějakém letadle akrobatickém, které bych si pořídil po ukončení soutěžení v letecké akrobacii. A Jak 52 se mi líbil opravdu na první pohled, protože to byl úžasný stroj, který měl nádherný zvuk a charismatickou vizáž. Ty jsi říkal, že tě uchvátil ten zvuk. Jaký to má vlastně motor? Protože Pavel už říkal, že to je motor 400 koňový. Je to typ vedeně v M14 PF, který má objem 10 litrů a 9 válců. Má také kompresor, který ten výkon navyšuje. I když kompresor je u těchto motorů standardem, ten náš kompresor je trošku výkonnější než standardní. Co to je vlastně za letadlo? Ono je to vlastně ruské vojenské cvičné letadlo. Je to tak? Bylo konstruováno v 70. letech jako cvičné vojenské letadlo. Vzniklo původně z akrobatického Jaku 50. Tím, že se tam přidalo ještě přední sedadlo, vybavilo se dvojím řízením, upravilo se křídlo. A těch úprav je tam více, ale vznikl z toho takový krásný cvičný stroj, který vlastně odpovídá zhruba době vzniku u nás, když lítali z líny 42-43. Ty jsi ho vlastně speciálně pořídil pro akrobaci. Jak moc vhodné to letadlo pro akrobaci je? Je vhodné pro základní akrobaci, konec konců je to cvičný stroj pro výuku základního výcviku, takže zde se dříve učilo i základní prvky akrobacie, ale má násobky plus 7, minus 5G a je možné s ním lítat i kopané prvky, jak tažené, tak tlačené, umí i různé show figury, jako jsou lomcováky a podobně. Řekněme si o té akrobaci trošku více, protože my jsme si to spolu vyzkoušeli a nutno říci, že si mě vůbec nešetřil, nebo já jsem to tak aspoň cítila. Kromě standardní v uvozovkách vývrtky, to byly i jiné prvky, například si říkal, a je to slyšet i v těch sluchátkách, kubánská osma, co jsou to za prvky a jak se vlastně dělají? My jsme spolu lítali skutečně jenom základní akrobatické prvky. Ukazovali jsme si tu vývrtku. Chtěl jsem předvést, že Jak 52 vývrtku vybírá velmi ochotně. Udělali jsme celé dvě otočky vývrtky. Přitom jsme drželi plně vyšláplou nohu a přitažený knipl. Až po dotočení druhé otočky jsme udělali kontrazásah a Jak 52 vyběhl z vývrtky okamžitě, takže jsme přetočili maximálně 90 stupňů. Kromě toho... Ono totiž se říká právě, že ten jak zůstává setrvačně v té vývrtce déle, než by měl. A není to tedy pravda? Není to pravda. Dál jsme si ukázali některé základní prvky akrobacie, jako je souvrat, přemet s výkrutem na vrcholu jsme také dělali a dělali jsme kubánskou osmu, což tě zajímalo, co to vlastně je ta kubánská osma. Protože já jsem nebyla vůbec schopná to v té rychlosti jak si vnímat, co jsi dělal. Není to nic těžkého, jsou to pouze dva překruty za sebou, takže vlastně na obloze ten letoun namaluje takovou ležatou osmičku a proto se tomu říká kubánská osma. Ty jsi zmínil, že to letadlo může kromě základních akrobatických prvků dělat i takzvané kopané prvky. Co to je? To jsou vlastně výkruty, při kterých dochází k autorotaci. Dojde k utržení, asymetrickému utržení proudnic na jednom křídle. A ten výkrut se provede vlastně nikoli křidílky, ale vlastně tím, že se uměle odtrhnou proudnice na jednom křídle,
tím pádem je více z tlaku na tom opačném a ten letoun se tak otočí a ještě přitom opíše takovou kružnici čumákem po obzoru, takže vlastně ten výkrut není přímo v horizontu, ale je takový jakoby rozhozený, vypadá tak jakoby rozhozeně. Takže to zatížení na ten drak je asi mnohem větší než u těch standardních akrobatických prvků. Přesně tak, tam se používá hlavně směrovka, kterou vlastně se pomůže k tomu utržení těch proudnic na jednom křídle a je tam ten drak namáhán celkově mnohem víc. Já jsem si všimla, že ta směrovka, ale i ta výškovka, že má trošku větší výchylky než normálně. Je to kvůli té akrobaci, nebo se mi to prostě jenom zdá? Možná, že se ti to zdá. Já nemyslím si, že by to bylo speciálně kvůli té akrobaci. A zvlášť u tady těch letadel, které jsou určené pro základní výcvik. Je to standard? Akrobaci, bude to standard. A to už jsme vlastně u té tvé akrobatické kariéry. Předpokládám, že když jsi byl vicemistr světa, takže jsi dělal i náročnější prvky možná než ty, které jsi mě ukazoval. To ano, to jsem také letal, náročnější prvky, ale já jsem vlastně začínal původně akrobaci na větroních, na kuzácích. Začínal jsem s blaníkem L13, později ASK 21, L13 AC, Fox, Swift a byl jsem vlastně dvojnásobný mistr republiky v kategorii Advance na kluzácích. A v roce 2013 jsme byli společně s Michalem Čechmankem a Honzou Rolínkem vicemistři světa v kategorii Advance na kluzácích. Vraťme se ještě tedy k tomu, k té Kristýně. Mimochodem, proč se jmenuje Kristýna, víš to? Je to jméno manželky původního majitele, který byl ze Švédska. Takže proto i ty žluto-modré barvy. Proto i ty barvy. Vraťme se k tomu letadlu ještě. Mě zaujaly ty trojúhelníky na konci křídel. K čemu to tam vlastně je? Všimla jsem si, že i Martin Šonka to má na svém speciálu. Tomu se říká kometa a je to vlastně takové pravítko, které ten pilot používá při letání akrobacie, aby mohl snáze dodržovat směry během letání akrobacie, protože v akrobacii jsou dané pouze tři základní směry. Je to horizont, 45 stupňů a vertikála. Jakákoliv úchylka od těchto směrů více než 2,5 stupně znamená půl bodu strženo z dané figury. To znamená, že vždycky, když pilot vstupuje nebo než vstoupí do figury, má 10 bodů a od této hodnoty se mu odečítají podle toho, jaké udělají chyby právě stržené body a výsledná známka za tu figuru může být třeba někde, když se zaletí velmi pěkně, tak 8,5. A nebo když se zaletí naopak škaredě, tak třeba jenom 3 body, anebo taky 0, když člověk udělá tolik chyb, že vlastně jsou mu strženy všechny body. A to pravítko je možné tedy používat i v ostrém závodě? Není to tak jenom, že třeba při tréninku? To pravítko se používá neustále při létání akrobacie. Já jsem si všimla, když jsme spolu letěli, že při některých situacích to letadlo zasyčelo, jako bych seděla v autobuse. My jsme si řekli, proč to je, vysvětli to. Já říkám, že jak 52 je kříženec autobusu a letadla, protože tam jsou všechny agregáty vlastně na vzduch. Není tam žádná hydraulika. Takže startování motoru je nastlačený vzduch, ovládání brzd je nastlačený vzduch, zavírání, vysouvání podvozku je na vzduch, vysouvání klapek je na vzduch, takže opravdu cokoliv uděláte, tak to letadlo neustále syčí. A to je vlastně taková zvláštnost, protože to je neobvyklé. Většinou je používána ta hydraulika, že? Je to tady u nás, když jsme zvyklí na většinou česká letadla nebo americká, dost neobvyklé. Při jakých vlastně rychlostech se to odlepuje od země a jakou rychlost potřebuješ pro to, aby si mohl bezpečně dělat ty akrobatické prvky?
No tak pádová rychlost je někde kolem 100 km za hodinu. To znamená, že i při 100 km za hodinu se nám to letadlo odlepí od země. A potom na akrobaci potřebujeme už rychlost samozřejmě trošku vyšší. Taková příjemná vstupní rychlost do těch akrobatických prvků je asi 300 km za hodinu. Ale ta rezerva je tady poměrně velká u tohoto letadla, protože VA rychlost, tedy rychlost, při které je možno ještě používat plné výchylky kormidel, je 360 km za hodinu a nepřekročitelná rychlost je dokonce 420 km za hodinu. Jakou to má vlastně maximální vzletovou hmotnost? Prázdná hmotnost je 1035 kg a maximální vzletová je 1355. Ty jsi říkal, že bezpečná rychlost pro ty akrobatické prvky je těch 300 km za hodinu. Taková vstupní. Což je tedy určitě mnohem víc, než když jste akrobatili v těch Blanicích. Je to tak? Je to tak. U Blaníka je nepřekročitelná rychlost 270, jestli si to správně pamatuju ještě. A ty vstupní rychlosti tam bývaly třeba i kolem těch 250. To znamená, že i tedy to Gčko, které potom cítíš při těch akrobatických prvcích, to přetížení, je tím pádem mnohem větší tady u toho jaku. Může být, ale není to až tak pravidlem. Dá se to zalítat třeba spolu, když jsme lítali tu akrobaci, tak jsme lítali přibližně tak plus 5G. To se ještě chci zeptat, jestli... Protože já jsem tak si říkala, že bych si udělala ten akrobatický výcvik, ale neměla jsem úplně pocit při tom letu s tebou, že bych to zvládla. Dá se na to postupně zvyknout? Jak jsi to měl určitě, ty? Určitě ano. Je to opravdu dlouhodobá záležitost. Nelze to uspěchat a trvá to skutečně několik let. Člověk si musí projít těmi kategoriemi akrobatickými, sportsman, intermediate, advance, a jen ti nejlepší a opravdu s velkým talentem se dostanou na unlimited kategorii, kam já jsem se nedostal, takže je to skutečně věc, na kterou je nutné si postupně zvykat. Na druhou stranu, doteď můžeš své akrobatické umění předvádět ve své Kristýnce, předpokládám, že ji hned tak nehodláš vyměnit za jiné letadlo. Určitě ne, je to velká láska samozřejmě a jsem maximálně spokojený. Dámy a pánové, dnes jsem si povídala s Ivo Červinkou a vlastně i Pavlem Marcinkem o tomto nádherném letadle, kterým je JAK-52. Díky za tvůj čas, za rozhovor a ahoj. Děkuji, ahoj.